Kniha 3. Rozhodnutí. Jen láska může říci, kdy se objevily miliony hvězd. Proč každý atom zná své místo a jak i přes všechno utrpení život je krásný a sladké je snění. Robert Bridges, Moje radost a tvoje radost. Kapitola 15. James zjišťoval, že jeho cesta na Medvědí ostrov nebyla vůbec žádná příprava na expedici s Charliem Bodoxem. Milionář měl rád své pohodlí, což znamenalo, že z toho těžili i lidé v jeho okolí. James si od počátku, už když se nalodil na řádnou zaoceánskou loď a byl uveden do kabiny, 2. třídy, ale stejně, uvědomoval, že to bude úplně jiný zážitek. Bodo sebou vezl nejen svou manželku, ale i milenku, jakousi italskou hraběnku, a bylo jasné, že se nehodlá zříci žádného luxusu. Výcvikový tábor, založený v městečku Jasper v Albertě, jim měl poskytnout první zkušenosti s divočinou a dostat je všechny do dobré tělesné formy, aby dobrodružství zvládli. Jenže obyvatelé Jasperu byli jejich přítomností tak nadšeni, že jim zcela vyplnili program společenskými akcemi a bankety, takže na žádný výcvik vůbec nedošlo. James zjišťoval, že skrytým důvodem Charlieho expedice bylo získat publicitu pro sebe a pro svůj podnik, při kteréžto snaze s radostí navštěvoval recepce, popíjel šampaňské a dával novinářům interview o tom, jak se kácejí stromy a staví stany. O nic lepší to nebylo, ani když se přesunuli do Edmontonu, města patrně ještě nadšenějšího jejich přítomností, i kdyby jen proto, že bylo větší a mělo víc obyvatel. James nabyl dojmu, že v Kanadě se nikdy nic moc neděje, takže je každé rozptýlení vítané. Konaly se další večírky, další bankety, další recepce, zase se pilo, mnohem víc se pilo, šampaňské. A edmontonské mladé dámy byly tak nadšené Jamesem, který byl hezký jako filmová hvězda a k tomu Angličan. Řekněte něco, miluju ten akcent, až se ocitl ve vážném nebezpečí zasnoubení, pokud si nedá pozor a nezůstane aspoň relativně střízlivý. Osobou, kvůli níž se držel zpátky, byla velmi příjemná mladá Američanka jménem Meredith McLeanová, jež byla sekretářkou expedice a patrně jako jediná přesně věděla, co se děje. Znala jména všech účastníků a víceméně i to, kde se kdo z nich momentálně nalézá. Dojednávala s místními ubytování a nákup zásob, měla na starosti peníze, sledovala účty a odpovídala na všechny otázky, s nimiž se Charlie neobtěžoval. Měla krátké, husté tmavé vlasy a dost klukovskou postavu, a protože, což Jamesovi připadalo přímo senzační, se oblékala do kaky kalhot a košile a bytelných bot, leckdo by si ji zezadu mohl splést s chlapcem, když rázovala ulicemi za svými povinnostmi. Přibalila si ale také několikery šaty a na banketech a recepcích působila veskrze žensky, obzvlášť tmavě rudém hedvábí, které si James záhy velice oblíbil. Právě pod vedením Meredith si James koupil široký kovbojský klobouk a jelenicovou kazajku, praktičtější než poctivá anglická vlna, kterou si přivezl. A s její pomocí si opatřil i koně, jehož zaplatila expedice. Byl to tmavě kaštanový valach s bílou lisinkou, zvíře s přívětivou povahou a James si ho brzy zamiloval. Kanačtí koně, jak se dozvěděl, v sobě mají arabskou a berberskou krev. Údajně jsou potomky koní, které poslal do Kanady v 17. století král Ludvík XIV., těch nejlepších z francouzských královských stájí. Na jeho počest James pojmenoval svého hřebce Král slunce, z čehož se ale záhy stal Sunny. Jakmile si opatřil takovouto výstroj a oře, filmový režisér Floyd Crosby usoudil, že vypadá tuze dekorativně, a tak vynaložil na Jamese mnoho metrů filmu. Zachytil, jak se pod vedením albertských kovbojů učí jezdit po kovbojsku a házet lasem
a také jak cvičí Sunnyho, skáče přes padlé stromy a brodí se přes potoky. Tím získá divák velmi dobrou představu o našem výcvikovém rozvrhu. Sděloval Jamesovi a nakonec ho nechal postavit stán a sedět se skříženýma nohama při jídle u táborového ohně, přičemž Sunny byl uvázaný ve viditelné blízkosti. James měl taky dost času obeznámit se s 5 terénními nákladními vozy značky Citroën, které měly vyjet na expedici spolu s nimi. Pobyt na Medvědím ostrově značně rozšířil jeho znalosti údržby motorových vozidel a Charlie Baudot ho pobízel, jen a tím vleze pod kapotu a vyzkouší je v těžkém terénu. James se to bavilo, kodrcal se v autech a šťoural se v jejich vnitřnostech, ale byl rád, že se rozhodl podniknout cestu raději v sedle. 6. července po slavnostní přesnídávce s edmontonskou smetánkou konečně vyrazili. Z města je vyprovodil zástupce guvernéra a ubírali se po Jasper Avenue, jásajícím špalírem, jak se zdálo, tvořeným veškerým obyvatelstvem města. Plačící slečny mávaly kapesníčky a James v sedle Sunnyho mávání opětoval, mrkal a široce se usmíval, věda, že už je v bezpečí. Sotva byli za městem a osaměli, začalo pršet. Avšak nálada, v neposlední řadě díky hladině šampaňského v krvi, byla tak povznesená, že jim to neuhasilo nadšení a mohutný konvoj vyrazil na severozápad směrem ke Grand Prairie a hranicím s Britskou Kolumbií. James projel podél karavany dopředu i dozadu, aby získal představu, kde kdo je a jak si na cestě přivyká. Neboť měl v úmyslu vést si deník a zapisovat do něj každý večer kvůli knize, která měla vzniknout posléze. Našel auto, v němž jela Meredith, lesklou bronzovou hlavu skloněnou, ještě pořád papírovala. Neměla byste se těšit z okolní scenérie? Zeptal se jí. Scenérie ještě bude až, opáčila klidně. Někdo musí udržovat pořádek. Vrhla na něj jasný pohled, o němž James doufal, že byl obdivný, ale uměla velmi dobře nedávat najevo své pocity, což byla součást její vnitřní síly. Dokonce i Charlie se jí trochu bál a James se si úplně zotročila. Těšte se z ní za mě, dodala. V tom klobouku vám to sekne. Jděte a plňte svou roli kovboje. Postupovalo se pomalu, protože filmařský tým musel jet napřed a nafilmovat je, jak se blíží. A pak musel jet napřed zase konvoj, takže byla spousta zastávek. A když už se zastavili, zásobovací vůz musel vařit kávu a lidé se vyhrnuli z vozidel, aby si mezi sebou popovídali o dosavadních dojmech z cesty. James využíval zastávek ke kreslení skic, připadalo mu, že tímhle tempem se k Pacifiku nedostanou nikdy. Cesty však byly dobré a rovné, takže navzdory všemu zdržování měli slušný čas. Když se v poledne zastavili na oběd, vyhledala ho Meredith. Konečně obdivujete scenérii, škádlili, jen si protahuju nohy, opáčila. Sedla si vedle něj, jedli smažené stejky s bramborem a ona ho bavila vyprávěním historek z minulosti různých lidí, které mu ukazovala. James se zeptal na ní a dozvěděl se jen tolik, že je dcerou rančera z Wyomingu. Pak obratně stočila hovor na něj. Když znovu vyrazili, uvědomil si, že o ní pořád ještě neví skoro nic. Mluvila jako vzdělaný člověk, takže si byl jistý, že v její minulosti toho musí být víc než pouhý chov dobytka. Cesta však sotva začala, takže měl před sebou ještě spoustu času a těšil se, až zjistí, oč jde. Basil se v srpnu vrátil domů na Barbařinu svatbu a tentokrát byl rád, že středem pozornosti je někdo jiný než on. Ne, že by poslední dobou provedl něco moc špatného, ale fungoval podle zásady, že ať chce dělat cokoliv, rodiče by si patrně přáli pravý opak, takže bude nejlepší, když o tom nebudou mluvit. Maminka se ho stihla jen zeptat, jestli je zdráv, shrnula mu vlasy z obličeje a sdělila mu, že potřebuje ostříhat. Na svatbu přijel domů i Michael, už teď se zdál vyšší, velmi opálený a zásobený historkami o tom, co v táboře kadeti dělali a o různých skvělých chlapících, s nimiž se seznámil a kteří se stanou jeho novými přáteli, až nastoupí do Darmouthu.
takže Basil mohl beze všeho číhat v pozadí, škádlit psy a vytrácet se kouřit do zahrady. Ráno před svatbou stačilo jen nepřekážet a otevírat dveře poslíčkovi s telegramy, pošťákovi, několika dodavatelům a květináři, přinášejícímu kytici pro nevěstu, bílé růže a vřes pro štěstí a malé kytičky do knoflíkových dírek. Nahoře byly maminka, Barbara a 2 družičky zavřené, jak mu připadalo už od svítání. Michael se moudře ulil do přístavu, aby se podíval, které lodi připluly, a tatínek četl noviny v obývacím pokoji a vypadal nervózně. To bylo pro Bazila, který nikdy nezažil, že by se otec něčeho bál, co si tak pozoruhodného, že se ho dokonce šel zeptat, jestli se něco neděje. Jack měl ve tváři napjatý výraz a rty se mu nehlasně pohybovaly. Po Bazilově otázce vzhlédl, zaváhal a pak připustil: Jsem trochu nervózní. Ještě nikdy jsem nevdával dceru a pak je tu ten zatracený proslov, co musím pronést. Maminka mi ho napsala a já se ho naučil z paměti, ale musím si to pořád opakovat, jinak to zapomenu. Takže pokud ti to nevadí, starouši, radši bych teď nemluvil. Dej si panáka, doporučil Bazil, to ti uklidní nervy. Nesmí být ze mě cítit alkohol, namítal Jack. Tak tedy sherry, řekl Bazil, toho si nikdo nevšimne. Přemluvil tedy Jacka k malému sherry a chopil se příležitosti, aby si sám namíchal velkou whisky se sodou. Ne, že by měl nervy, ale tušil, že než bude den u konce, bude se mu to hodit. Asi to bude velká nuda, říkal si. Když Barbara sešla dolů, vstoupil do haly, aby si ji prohlédl. Svatební šaty měla ze šikmo stříženého bílého hedvábí, těsně přiléhavé s dlouhými rukávy a sukní od kolen rozšířenou. Na hlavě měla kulatý bílý čepeček, pokrytý krajkou, z nějž visel závoj až k zemi. Bazil si pomyslel, že bílá jí opravdu nesluší, zvlášť když je pobledlá nervozitou. Vypadáš, jako by ti bylo špatně, uvítali. Bestie, řekla. Podal jí kytici, moc bílé, ukázal na celkovou kombinaci. Ty šaty, tvůj obličej a květiny. Bojím se, aby mě nepotrefila sněžná slepota. Tuplovaná bestie, pronesla Barbara a začaly se jí chvět rty. Uchopil její volnou ruku, byla jako led a stiskl ji, ale vůbec nevypadá špatně, usmál se. Zatraceně žárlím na toho chlapa, co mi tě odvede. Přísahalas, že budeš vždycky milovat nejvíc mě. To mi bylo 10, opáčila Barbara, ale miluju tě. Vždycky budu, tímhle se nic nemění. Taky tě miluju, políbili na tvář, i když vypadáš jako obří zmrzlina. Helen sestupovala po schodech. Přestaň zlobit sestru a jdi se podívat, jestli už jsou tady auta, zavelela. Bazil zahlédl družičky, opatrně sestupující za matkou a s radostí poslechl. Svatba se konala u svatého Tomáše a následovala hostina v Capel's Heath. Bazil si říkal, že je to všechno samé žvanění a ženich je nudný trouba. Očividně se nechal na poslední chvíli ostříhat a s krátkými vlasy vypadal starší, než byl. Nákrčník jako by ho škrtil a skoro nemluvil. Hleděl na Barbaru, jako by to byla bohyně sestoupivší z nebes na zem. Barbara! Čímž se potvrzovalo, jaký je prostáček. Ale stejně, jestli jí vyhovuje, a zdálo se, že se velice snaží vyhovět, což vedlo Bazila k domněnce, že bude snadné tu a tam z něj vyrazit 5. Dobře, že si babsi vybrala zámožného muže. Doufal, že budou pořádat hojnost společenských akcí. Neznal Petersfield, ale nebylo to moc daleko od Londýna a kdyby se jim dařilo, rád by k nim zajel. Hostina působila hodně přepichově a Bazil se v duchu ptal, kde na to rodiče vzali. Nacpal do sebe co možná nejvíc jídla i pití, protože si říkal, že nic nesmí přijít nazmar. Přetrpěl proslovy a potom při tanci splnil svou povinnost s oběma družičkami. Načež se vytratil dozadu, aby se posilnil ze své kapesní lahve, kterou si před odjezdem z domova naplnil otcovou whisky. Celá ta svatba mu připadala dost bizarní, skoro jako zvyk z jiné planety. Potom, jak žil poslední dobou v Londýně. Včera večer měl krátký rozhovor s matkou, zeptala se ho, jak se mu líbí v práci a on
Mohl popravdě odpovědět, že ho to celkem baví. Ale není to profese, miláčku, viď, řekla úzkostlivě. Přece nechceš být celý život šoférem. To jen, abych něco dělal, než se porozhlédnu, mami, řekl. Nakonec si něco najdu. Nechci se do něčeho hnát a pak u toho zůstat trčet. A matka vzdychla. Škoda, že nevíš, co chceš, jako Michael. No, nebudu plavčík nebo bubeník, nebo co on je. Jen abych tě potěšil, matko drahá. To vůbec není můj styl. Ale co je tvůj styl? Zeptala se Helen a s tázavým pohledem dodala. Vypadáš nějak jinak. Nejspíš tě změnilo, že máš práci. Naštěstí byla příliš zaneprázdněná, než aby se tou myšlenkou dál zabývala. Popravdě řečeno ho opravdu změnila práce, ale ne tak, jak to myslela ona. Nedávno mu do života vstoupil nový faktor. Bylo mu nařízeno vozit jistou dámu 2krát týdně do lázní na venkově, kde brala zeštíhlovací kůru, což obnášelo, jak pochopil, páru a masáž. Nevěděl, jak je stará, v odhadování věku se moc nevyznal, ale rozhodně byla starší než on. Také byla nadmíru hezká, nepřipadalo mu, že by potřebovala nějakou kůru. Bohatá, zábavná a zjevně se jí zalíbil. Začalo to tím, že mu zapalovala cigarety, když řídil. Ráda seděla vpředu vedle něj. Vložila si cigaretu mezi rty, zapálila ji, pak mu ji předala do úst. Smyslné počínání, které ho překvapilo. Když ji vezl podruhé, pozvala ho nahoru do svého bytu v Park Street na skleničku. Po třetí s ním skončila v posteli. Měl milenku. Líbilo se mu, jak ta slova znějí, i když si je přeříkával jen v duchu. Samozřejmě o tom nemohl povědět matce. Popravdě řečeno, byl by zděšený, kdyby to i jen tušila, ale těšilo ho pomyšlení, že se to na něm podepsalo. Milování s paní Remplingovou bylo mnohem zajímavější než s děvčaty z hospody nebo s venkovankami, na kterých se cvičil dříve. Hodně ho naučila a také mu poskytovala dostatečnou rozkoš, aby mu to vydrželo na celý den, už jen když na to myslel. A matka si sice může myslet, že potřebuje ostříhat, ale paní Ramplingové, Glorii, se jeho vlasy líbí tak, jak jsou, dost husté, aby se jimi mohla probírat. V srpnu byli Emma a Kit pozváni do Biarritzu, aby se připojili ke společnosti prince z Walesu, jenž si tam najal na celý měsíc vilu. Byla tam i paní Simpsonová, ale poprvé nebyl přítomen Ernst Simpson, což zjevně představovalo ve vztahu změnu, která Emmě připadala dost zlověstná. Jack Aird, zastávající momentálně funkci podkoního, tím byl rozhořčen. Kit přijal pozvání, aniž se s Emmou poradil, a to ji dopálilo. Myslela jsem, že pojedeme na celý srpen do Walcote. Mám všelijaké plány. Dědici trůnu nemůžeš říci ne, namítl Kit. Ty nemůžeš, odsekla naštvaně Emma. Kromě toho tam jede tedy Oxenford, víš přece, že ho máš ráda. Ano, ale zdaleka ne tolik jako ty. A pokaždé, když přistoupíš na plány jeho královské výsosti, předhazuješ mě té Simpsonové. Už teď je přesvědčená, že jsme nejlepší přítelkyně a zatímco ty si plánuješ zábavu s Teddym, já budu muset poslouchat její přednášky o politice a výtvarném umění. No, už je to domluveno, řekl Kit. Můžeš si užívat všechno, co si člověk v Biarritzu užívá a nad paní Simpsonovou se povznést. Patrně bude stejně plně zaneprázdněná princem a Perry Bornlow s manželkou je pozván ve stejnou dobu jako my, máš je ráda. Lord Bornlow plnil občas funkci královského podkoního, ale také to byl princův dobrý přítel. Široko daleko se proslavil jako dobrosrdečný muž a jeho manželka Catherine, zvaná Kicí, patřila mezi dobré společnice. Stejně proti tomu nebylo obrany, jak Emma věděla. Rozžehnala se svými mírumilovnými plány na srpen, rychle zajela do Walcote na elektřiny narozeniny, uspořádala dětský večírek ve slavnostním oblečení, který měl ohromný úspěch. Nakoupila plavky, sandály a knihy a 13. se s Kitem a Teddym vydali odpoledním vlakem k trajektu do Paříže. Skvěle povečeřili v Hotel du Nord, poslechli si trochu jazzu a nastoupili do spacího vagónu směr Biarritz.
Do vily dorazili na zítří ráno. Společnost ještě spala, protože do noci se trvala v kasínu. Jenom Jack Eyre už byl vzhůru a zasmušile venčil psy, což nepovažoval za povinnost podkoního. Vila byla moderní, po růžové štukové omítce se pnuly fialové buganvílie. Kolem rostly pínie, jalovec, vavříny a andělská trumpeta. Bylo tu několik teras, jedna s tenisovým kurtem, na jiné se nalézal oslnivě azurový plavecký bazén. Schody, které je spojovaly, se vinuly mezi vonavými keři a horký vzduch pulzoval tymiánem, rozmarínem a pryskyřicí. Na zítkách se slunily ještěrky, které při vyrušení mizely ve škvírách a cikády zpívaly tak hlasitě, že se jejich cvrkání v nekonečném oslnivém světle dne neslo do daleka. Mohlo to být ideální místo a za jiných okolností by se Emma ochotně oddala zdejší lenivosti a hédonismu, ale před Wallis a Davidem nebylo kam utéct. Jejich vztah a nálady dominovaly všemu kolem. Ona byla neklidná a protivná. On byl do ní mimořádně nepřirozeně poblázněný. Nepouštěl ji z očí, nevyšel bez ní z domu, nedal se ani přesvědčit, aby si zahrál tenis, zarybařil nebo vyjel za pamětihodnostmi, pokud nešla i ona. A když byl s ní, nedal jí pokoj, pořád se jí musel dotýkat, držel ji za ruku i během jídla. Přejížděl jí prstem po paži, lechtal jí listem na šíji. Stále ji pozoroval s výrazem psí oddanosti, vyhověl každému jejímu rozmaru. Zapaloval jí cigarety, pobíhal kolem ní s polštářky a slunečníky a stolečky a ručníky. S dychtivým úsměvem jí pořád něco nosil nebo podával. Dokonce napodoboval její americký akcent, který se v kombinaci s jeho obvyklou nelibozvučnou mluvou špatně poslouchal. Možná, že její podrážděnost nebyla bez souvislosti s tím vším, nemohla se od něj vzdálit. Držel se jí jako ztracené dítě a čím víc mu odsekávala a odstrkovala ho, tím jí byl oddanější. Jediná možnost, připadalo Emmě, jak se mohla Wallis vyhnout tomu, aby na ní princ visel a dotýkal se jí a civěl na ní a ptal se jí 100krát za hodinu, jestli jí nic nechybí, byla vyplnit své dny aktivitami, z nichž aspoň některé, jako návštěvy kadeřníka, manikérky, masérů a terapii v mořské vodě, mohla důvodně podnikat sama. Emma ji málem začínala litovat, ale s jejím neklidem se nežilo příjemně. Organizovala výlety a návštěvy v jiných vilách, zvala hosty a všechny nutila, aby realizovali její plány. Když už všechno ostatní selhalo, přestavovala nábytek a honila služebnictvo. Emma chápala, čím je Jack Eyre rozhořčený, nejen nepřítomností Ernesta Simpsona, ale také tím, že takhle se královské záležitosti neřídily. Na princovo chování vůči ní bylo cosi trapně nevhodného. Podlézal. Emma začínala provinile uvažovat a jen potají v myšlenkách, zda není opravdu duševně nevyrovnaný. Dařilo se jí užívat si některé části dovolené. Plavání, nádhernou vyhlídku, skvělé jídlo. Dokonce se i velmi opatrně zúčastnila opalování. Byl to nejnovější módní výstřelek a dost ohromující, když se od počátku dějin dámy honosily bílou pletí, ale nebylo pochyb, že na zářivě zlaté pokožce bylo cosi přitažlivého, pokud se to nepřehnalo. Kit ji v tom podporoval, jinak by to neriskovala ani poté, co viděla několik opálených dam v kasínu. Kit jí nijak moc nepomáhala zbavit se Wallis, která se na ní lepila, kdykoliv na ní nebyl nalepený David, protože on a Teddy zjevně hleděli na dovolenou jako na něco, co se uspořádalo zcela jen pro jejich potěšení. Plavali spolu v moři, najímali si v přístavu lodičky a jezdili na ryby. Odcházeli lovit starožitnosti do města, Nová Kitova záliba, a mizeli v dost podezřelých barech, aby tam popíjeli pastis a celé odpoledne poslouchali jazz. Wallis se snažila přimět Davida, aby šel s nimi, ale nechtěl se od ní hnout a vzhledem k tomu, jak ti dva obraceli za jeho zády oči v sloup, když o tom padla zmínka, to bylo patrně dobře.
Ale po večerech si to vynahradili, vymýšleli pošetilé hry, zpívali spolu písničky z hudebních komedií, organizovali šarády, psali divadelní hříčky a hráli v nich. Tropili si kanadské žertíky ze všech a z každého a vůbec udržovali ve společnosti veselou náladu. Kate přinášel ze svých výprav za starožitnostmi prazvláštní předměty a nutil všechny hádat, co to je. Kupoval rádoby vtipné dárky, které vnucoval princi, a Wallis s předstíranou vážností v kasínu hrál jako šílenec a přálo mu přitom neslíchané štěstí, a když se tančilo, dbal na to, aby všechny ženy ve společnosti padaly vyčerpáním z foxtrotu. 16. přijeli Brownlowovi a trochu společnost naředili, což bylo příjemné. Perrymu se dokonce podařilo prince přesvědčit, aby si zahrál golf. Pokusil se získat k účasti také Kita a Teddyho, ale ti na něj jednoduše jen chvilku zírali a pak vyprskli smíchy. Golf? Když sledovali, jak princ a Perry odcházejí a princ přitom vrhá přes rameno dlouhé pohledy, dokud nezmizel z dohledu, Wallis vzdychla úlevou a řekla Kitty: miluju slunce, ale mám za to, že následníka může být někdy až moc. Emma ji chviličku měla docela ráda. Brownlowovi přivezli zprávy z domova. Bratr jeho královské výsosti princ Jiří se měl oženit s řeckou princeznou Marínou. Podle Kitty to bylo klidné a rozumné děvče, které pravděpodobně bude mít na prince Jiřího dobrý vliv. Jeho divoké kousky působily králi a královně mnoho starostí. Měli se brát v listopadu nebo v prosinci. Wallis byla zprávou zjevně dost nadšená a mluvila o tom, že až opustí vilu, zajede si do Paříže objednat šaty na svatbu. Vstala, aby si došla pro šál na druhou stranu bazénu, a Kitty řekla Emmě: někdo by jí měl říct, že na královskou svatbu nebude pozvaná. Král o ní ví a neschvaluje to ani za mák. Čím dřív se princ Walesu ožení, tím líp. Myslíš, že se chce oženit? Zeptala se Emma. To je jedno, opáčila Kitty, nemládne. Měl by popadnout první princeznu, co uvidí, a přivést ji do jiného stavu. Až splní svou povinnost, nebude nikomu vadit, že má milenku. Zčista jasna byla u nich Wallis zpátky. Tohle uměla, když se domnívala, že se mluví o ní, pohybovat se nehlasně smrtícím tempem. O čem pak mluvíte? Otázala se a vrhla na obě zžíravý pohled. O ničem, opáčila Kitty a vstala. Je mi horko, asi se půjdu smočit. Jdeš taky, Emo? Ale Wallis sevřela velkou silnou rukou Emino zápěstí. Ona si nechce zaplavat, prohlásila. Ulehla do lehátka vedle Emmy a přehodila si hedvábný šál přes nohy. Vím, o čem jste mluvili, řekla. Povídali jste si o svatbě, uvažovali jste, kdy přijde řada na Davida. Emma to nepopřela. Čím dřív, tím líp, pokud jde o mě. Otočila hlavu a vyzývavě se na Emmu zadívala. Myslíš, že je to snadné vyhovět Davidovi i Ernestovi? O tom jsem neuvažovala, zamumlala Emma. No, není. Věř mi, vyžaduje to ohromný takt a to poslední, co chci, je rozčilovat Ernesta. Je to můj manžel a já ho miluji. Nasadila si sluneční brýle se srdcovitými bílými rámečky, takže už jí Emma neviděla do očí, opřela se v lehátku dozadu a zaklonila hlavu, jako by se dívala na oblohu. Myslíš, že mu to vadí? Zeptala se Emma, která vycítila vzácnou příležitost klást takové osobní otázky. Ernestovi ani za mák. Myslí si, že je to čest být blízkým osobním přítelem dědice trůnu. Každopádně ví, že pracuju za nás za oba. Tahle věc s Davidem jednoho krásného dne skončí a pak na mě Ernest bude čekat. Potřebuju jen ještě rok, nic víc. A budu mít naši budoucnost navždy vyřešenou. Vzdychla. Kéž by se tak David oženil, aby mohl myslet na něco jiného. Měl by co dělat, já bych byla v pozadí, všichni by byli šťastní. Náhle se posadila zpříma a strhla si brýle, v očích měla hněv. Král a královna nemají zdání, jak s ním zacházet. Vůbec nemají zdání. Kdyby se tak poradili se mnou, já bych jim řekla, jak na to. A než by se kdo nadál, mohli bychom ho šťastně oženit. Emma se trochu zadrhla u představy,
jak se anglický král radí s paní Simpsonovou o zvládání prince z Walesu. To by asi nešlo, zamumlala. V rozumném světě by to šlo, odsekla Wallis. Ale tohle není rozumný svět. Překáží tu protokol a samá plesnivá stará pravidla. Absurdní. A nesmí mluvit z B a C, se musí klanět D, jinak bude konec světa. Bože můj, nijak mě nepřekvapuje, že je Davidovi ze života u dvora tak na nic. Je to všechno nesmysl. Existuje to už dlouho, řekla Emma. Tradice, které trvají 1000 let, se těžko boří. To je právě ta potíž s vámi Brity, opáčila Wallis dotčeně. Jste tak zaseklí v minulosti, že nemáte sebemenší představu, jak žít v přítomnosti. Zamračila se na Emu, jako by to byla její vina, vstala, schodila šál na zem a odkráčela. 23. připlul do Biarritzu princův starý přítel, Lord Moyne, na své jachtě Rosauře, jež kdysi sloužila k přepravě pasažérů jižní železniční dráhy pod názvem Deep, takže nevypadala příliš okázale. To však mělo za následek změnu plánu. Princ Jiří a princezna Marina měli cestou do Anglie pobývat v Cannes a princ z Walesu usoudil, že by bylo hezké je tam navštívit. Letadlem to nebylo daleko, ale Wallis se bála létat, takže princ zrekvíroval Rosauru k plavbě po moři podél portugalského pobřeží a kolem Španělska do Cannes. Jelikož se zdálo, že se bude měnit počasí, rozhodli se opustit vilu o několik dní dřív, než měli v plánu původně a vyplout 28. Emma byla ráda, že se jí dostalo předčasného propuštění a měla co dělat, aby to na sobě nedala znát. Jak se blížil čas loučení, začala se Wallis náhle chovat láskyplně. Škoda, že nejedeš s námi, budeš mi chybět. Víš jistě, že si to nechceš rozmyslet? Zcela jistě. Máme už dlouho něco naplánovaného, bohužel. Zruš to, požadovala Wallis. Emma zvedla obočí. Wallis se začínala chovat, jako by byla královna, a když na to byla upozorněna, omlouvala to tvrzením, že jedná jménem prince z Walesu, což podle Emmina názoru nebylo o mnoho lepší. Nemůžu, prohlásila Emma chladně. Wallis se zjevně nehodlala vzdát, zamračila se a pronesla panovačně. Ale já tě potřebuju, ty a Kit jste moji přátelé a tedy je tu ze zábavný. Když odjedete, nebudu si mít s kým povídat. Až na Davida, ta slova zůstala nevyřčená, ale visela ve vzduchu. Perry a Kitcí jsou milí, opáčila Emma se zdráhavým pocitem soucitu. Na lodi bude mnohem těžší zbavit se milence, který se kolem ní pne jako liána. A nesouhlas Jacka Airda vyplní malý prostor jako mrak jedovatého plynu. Jsou to Davidovi přátelé, ne moji, nebo nejsem si tak jistá, možná špehují pro krále a královnu. Možná jim všechno hlásí. Kitcí má v sobě takovou mazanost, která se mi moc nelíbí. A opravdu může být Perry tak milý, jak vypadá? Byla k neutěšení, to Emma poznala. Když se loučili s Brownlowovými, Kit potřásl Perrymu rukou a řekl, trochu překvapení, co? Neměla by jeho královská výsost být někde jinde? Vím, že já bych měl, odvětil Perry, ale budu muset zůstat v Cannes, aby se zachovala slušnost. A aby Jack neexplodoval, nadhodil Kit, je ve výbušné náladě. Nedá se mu zazlívat, že je z toho všeho rozčílený, poznamenal Perry. Skutečně to není ono, ale už to přece nemůže trvat moc dlouho. Čím víc oheň plápolá, tím dřív vyhasne. Můžeme jen doufat, podotkla Emma. Když je příští rok stříbrné jubileum... Aha, no, něco jsem o tom zaslechl, naklonil se k ní Perry důvěrně. Samozřejmě budou všechny možné oslavy a král mi naznačil, že je završí královská svatba. Zlatý hřeb programu. Takže, jak už jsem říkal Jackovi, jen ať se jeho královská výsost pobaví. Poslední úlet, jestli chcete. Jakmile bude ve zdraví ženatý, nedá se už nic pokazit. Ve vlaku na zpáteční cestě do Paříže tedy spal, hlava mu klesla na Kitovo rameno. Emma řekla, už se nemůžu dočkat, až budeme doma.
Já taky, stýská se mi po pejsáncích, odpověděl Kit. Po dětech ne? Po těch taky, zívl. Myslím, že jsi měla pravdu, celkově to byla dost nuda, ale je legrace dívat se, jak se Wales div nepřetrhne. Co pak asi udělá příště? Ožení se, doufejme, řekla Emma. Kit po ní vrhl pohled úkosem, jen si doufej. Perry si tím je celkem jistý. Perry neví všechno, už jsem ti říkal, proč se to nestane. Pan Freud a tak dále, já vím. Emu už to téma unavovalo. Proč je člověk ve vlaku vždycky tak ospalý? Buď musíme vstát a odklusat do jídelního vozu, nebo usnu. Kit se poplácal po rameni. Jen si posluš, řekl, mám 2. Miláčku, ty jsi tak hodný, řekla Emma a uložila si hlavu na jeho perleťově šedé rameno. Jeho známá vůně byla tuze uklidňující. Nápodobně, lady Westhovenová, opáčil Kit. Položil si nohy na protější sedadlo a uvelebil se. Miluju tě, Emo, drahá, uslyšela ještě, než usnula. Lenny najal na dobu líbánek chatu poblíž městečka Mount Shasta. Byla postavená z kamene v tradičním stylu a nepředstavovala nijak velký luxus, ale měli tam velkou ručně vyřezávanou postel s indiánskými pokrývkami, kamna pro chladné večery, verandu pro večery teplé a nedostižnou vyhlídku na hory a divočinu. Byla tam studna s pitnou vodou, s čerpadlem poháněným větrníkem, sklípek dost chladný, aby se v něm potraviny udržely čerstvé několik dní, a Lenny naložil pronajatou dodávku delikatesami a nápoji pro zpestření prostého života. Matka Bess byla na tu dobu umístěna do velmi drahého ošetřovatelského domova a Lenny doufal, že se jí tam zalíbí a nebude odtud chtít odejít, ačkoliv Bess nic z toho přirozeně neřekl. Udělá všechno, co bude třeba, aby jí vyhověl, včetně toho, že by s nimi její matka bydlela. Viděl však, jak ji změnilo, když se osvobodila od břemene, jež na sebe dobrovolně vzala. Jako by se napřímila, jako přišlápnuté stéblo trávy, když z něj zvednete nohu. V Pine Tree Cottage působila lehkovážně, veselé, skoro dětsky. Vůbec se nenudili, byla tu divočina, kam se dalo chodit na výlety, Lenny najal pár koní a průvodce a Bess se brzy naučila jezdit. V kraji bylo několik nesmírně balebných vodopádů, stovky stezek a báječné vyhlídky. V potocích se dalo rybařit a na jezerech jezdit na lodičkách. Jedna místní žena jim přicházela každý den uklidit a uvařit večeři. Po zbytek času se obstarali sami a po večerech spolu se dávali na verandě a povídali si, nebo jen poslouchali ticho divočiny. Lenny přivezl gramofon na kliku, takže když zatoužili po oživení, mohli poslouchat hudbu nebo svinout koberec a tančit a někdy spolu hráli karty, piket, kryp nebo kanastu. Beth byla ďábelský matematik a obvykle vyhrávala. Lenny se těšil, jaký bude dělat partnera v bridži, až přijedou domů. Ale většinou si jen povídali. Měl pocit, že se toho nikdy nenabaží. Byla ideální společnice, inteligentní, o všechno se zajímala, měla smysl pro humor. Nebyl zvyklý na ženy, které mají něco v hlavě, okouzlovala ho a plnila nadšením. Měl raději společnost žen než mužů, ale bavila ho spíš konverzace s muži. V Bess nalézal obojí a navíc výhodu náklonnosti, vroucnosti a lásky a nedostižné potěšení, když pak šli spolu do postele. Zažil mnoho milenek, ale teď objevoval letitou pravdu, kterou vždycky tušil, ale nikdy doopravdy nepoznal, dokud ji neprožil na vlastní kůži, že sex je úplně jiný, když se s touhou spřáhne láska. Na konci prvního týdne odjeli autem do městečka pro zásoby. Naobědvali se v restauraci na hlavním bulváru, pak se prošli po obchodech. Když si všiml, jak Bess baví nahlížet do všech výkladů, zeptal se, nemáš už té divočiny dost, nejela bys raději někam jinam? Pokud se ti stýská po civilizaci a nějakém Grand Hotelu, stačí jen říct a hned jedeme. Letmo na něj pohlédla. Chtěl bys to? Usmál se a zavrtěl hlavou. Pěkný pokus, ale já chci vědět, co bys chtěla ty.
No, já chci chatu a jenom tebe a ticho a prostor a nikoho kolem, ale přistoupím na všechno, co řekneš. Vzal ji za ruku, jsem moc rád, že to cítíš takhle, taky chci být jenom s tebou. Tak si tedy pospíšíme s nakupováním a vrátíme se, řekla a pohlédla mu do očí s výrazem, ze kterého se mu udělalo po celém těle horko. Jednou si vzpomněl na poli, bylo to v noci, když se zvedl vítr a jeho zvuk pod okapem mu bránil usnout. Bez míru milovně dřímala po jeho boku. Ležel a zíral do tmy, naslouchal zvukům, které vydávala chata, když jí vítr zpracovával jako ohromné ruce, vrzání a sténání, náhlá zapraštění, rachocení, které si okenice a naléhavý šepot stromů. Z čista jasna mu bezdůvodně přišla na mysl poli. Jasně a blízko, jako by ji sem přeneslo nějaké kouzlo. Na okamžik ho prudce zabolelo u srdce, jako by je někdo příliš silně stiskl na citlivém místě. Jak na ní mohl zapomenout, miloval ji tak dlouho, většinu života, její chladnou krásu, její bezedné oči. Ale už při té myšlence si uvědomoval, že se pro něj stala snem, vizí dokonalosti, nedostupná jako bohyně, stvoření ze vzduchu a ohně. Bylo v tom cosi ze stříbrného plátna, něco, co měla doprovázet vznosná hudba. Bez byla reálná a živá a lidská a blízká, byla země a voda. Dotýkali se jeden druhého, dávali a brali, žili tak, jak se má žít. Život mezi nimi rostl jako dobře ošetřovaná rostlina. Nasazoval listy a poupata budoucích plodů. Vidina poli bledla a on cítil jen slabou nostalgickou lítost. Doufal, že jednoho krásného dne najde i ona to, co on měl z Bess. Vadilo mu pomyšlení, že je sama a osamělá. Ale Polly je tak půvabná, že určitě nikdy sama nebude. Muži se kolem ní vždycky budou houfovat. V duchu se rozloučil a odvrátil se smutkem, který záhy roztál v radost, když objal svou spící ženu. Zamručela, slabý spokojený zvuk, a přisunula se k němu blíž, aniž se probudila. Violetino děťátko se narodilo v úterý 2. října. Měla to velice těžké a ztratila spoustu krve. Doktor potom řekl, že další už mít nesmí. Mohlo by vás to zabít. A Vis souhlasil, seděl u lůžka, svíral její ruku jako člověk, který právě o vlásek unikl pádu do propasti a říkal, vůbec jsem to neměl dovolit. No, už nikdy. Mně to nevadí, mumlala Violet slabě, dala jsem ti dalšího syna. Ona těm ženským ukázala, dědic a náhradník. A její teprve 43. Kdyby chtěla další dítě, holčičku pro Avise, aby měl svého mazlíčka, no uvidí se. Doktoři nevědí všechno. I kdybychom neměli vůbec žádného syna, prohlásil Avis, tvůj život bych už neohrozil. To bych radši nechal titul plavat. Kdežto takhle, přitiskl si její studenou ručku k líci. Ale já bych ráda, kdybys měl i dceru, říkala si Violet. Byla příliš unavená, než aby to vyslovila nahlas. Tak velice unavená, jako by se už nikdy nechtěla pohnout. Věděla, jaké měla štěstí, 2 chlapci během 2 let. V dálce slyšela plakat novorozeňátko, kde si sdělovali malému Helimu, že má bratříčka, i když nechápal, co to znamená. A Avis byl hned vedle ní. Nechala se zahřívat jeho láskou a usnula. V pátek po práci spolu přijeli Charlotte a Richard a Avis jim poslal auto naproti na nádraží. Byla to dlouhá a úmorná cesta, špatný vlak od Market Harborough pořád zastavoval, takže dorazili skoro až v 10. Maminka spí, vítali Avis, radši, abyste ji nerušili. Můžete ji vidět zítra. Jak je jí? Zeptala se Charlotte úzkostlivě. Ještě je slabá, ale mimo nebezpečí. Doktor říká, že už je to jen otázka času. Odpočinek a dobrá strava, aby se jí vrátily síly. Díky bohu, řekl Richard. A dítě? Úplně v pořádku, odvětil Avis. Chcete ho vidět? Podívali se po sobě, oba měli pocit, že dítě by klidně taky vydrželo do rána, když vydrží matka, ale Avis působil dojemně dychtivě, aby jim je předvedl. A tak se trmáceli nahoru do dětského pokoje, kde ležela v kolébce pojistka hraběcího titulu. Chlapeček bděl, ale neplakal.
Mrňavá věcička se žabýma očima, říkala si Charlotte, na pohled nic moc, na to, že maminku skoro zabil. Ležel a zíral nad sebe, čelo jakoby zamyšleně svraštělé, jakoby se v duchu ptal, co tu dělá. Krásný kluk, řekl Richard tónem nasvědčujícím tomu, že pracně hledá slova. Už jste vybrali jméno? Všechna důležitá jména jsme spotřebovali na toho prvního, prarodiče a tak dále, přiznal Avis. Nechtěl jsem, aby se jmenoval po mně, svoje jméno jsem vždycky nenáviděl. Tak jsme sáhli po prarodičích. Bude to Frederick Guy Oliver Peregrine. Vzhledem k tomu, jak to dopadlo s Haleym, upozornil Richard, se mu nakonec bude říkat Peregrine. Avis pokrčil rameny, nedá se nic dělat, bude si to muset vyřešit sám. Kdybys věděl, jak dlouho nám trvalo ta jména vybrat. No, každý musí v životě překonávat nějakou překážku. Posiluje to charakter. Cestou dolů Avis řekl, zítra přijede Henry, večer mu nejel žádný vlak. 18letý Henry už dokončil studium a byl přijat na zácvik k firmě Hawker, která právě převzala Gloucester Aircraft Company v Hacklecote, kde nyní pracoval. Cestu z Gloucesteru měl co do počtu mil kratší než Richard a Charlotte, ale vlakem to bylo složitější. Ozval se Robert, pokračoval Avis. Mluvil jsem s ním ve čtvrtek, odpověděl Richard, ale říkal, že se asi neutrhne. Samozřejmě pozdravuje a vzkazuje, že přijede hned, jak to bude možné. To si vymyslel, Robert byl příliš zabrán do vlastních záležitostí, než aby považoval návštěvu za nutnost. Ale Richard měl v úmyslu postarat se, aby to byla pravda, jen co se mu povede zahnat Roberta na dost dlouho do kouta. Strana mu prý dá post náměstka ministra, až se budou příště míchat karty. Ministra čeho? Zeptal se Avis. No, to je mu jedno. Je to jen krůček v jeho kariéře. Hodlá se stát jednoho krásného dne premiérem. Inu, je dobré mít ctižádost, pronesl Avis pochybovačně, ale myslím, že ze sněmovny lordů se dnes už premiéři nevybírají. Naposled to byl lord Salisbury. Prý na to nejsou žádná pravidla, je to jen konvence, opáčil Richard. Každopádně v 25 má času habaděj. Možná změní tvář celé ústavy. Jeden nikdy neví. Jestli bude další válka, může se stát cokoliv. Ach, nemluv o další válce, řekla Charlotte. Tuhle na večeři u Molly a Viviana se jí báli snad všichni. Zprávy z Německa nebudily valnou naději, finanční situace se tam sice stabilizovala, nezaměstnanost klesla, v ulicích panoval pořádek, ale pro pozorovatele zvenčí si to vše vyžádalo vysokou cenu. Nový kancléř pan Hitler měl svou osobní armádu hnědokošiláčů, úderných jednotek, které pronásledovaly a byly každého, kdo zcela nepodporoval nový řád, a už se mluvilo i o tajném policejním sboru zvaném Geheime Stadtpolizei, odpovědném pouze kancléři a budícím tichý děs. V květnu 1933 došlo k otřesnému incidentu, když se studenti z německých univerzit shromáždili v Berlíně a s podporou vlády pálili knihy obsahující neněmecké ideje. Ve finále to zahrnovalo většinu německého literárního odkazu a několik významných cizinců, jako byli H.G. Wells, Jack London, Marcel Proust a Ernest Hemingway. V oficiálních proslovech během akce se uvádělo, že nový Němec není intelektuál, nýbrž charakterní muž činu, připravený budovat nové Německo se zbraní v ruce. Intelektuálství a staré formy učení a kultury podléhají nadvládě Židů a tudíž jsou podezřelé. Od té doby byli židovští učitelé a přednášející stejně jako všichni ostatní, kteří nebyli zastánci nových pořádků, vyhazováni z práce a mnozí uprchli do Anglie a do Spojených států. Charlotte slyšela Viviana říkat, že Hitler očividně začíná ovládnutím mládí národa, které vycvičí s nás než dospělé. Nezapomněla na ustaraný výraz v jeho tváři, když to říkal. Potom 2. srpna 1934 zemřel starý prezident Paul Hindenburg
a vláda okamžitě vydala nový zákon, který stanovil, že v budoucnu bude úřad říšského prezidenta spojen s úřadem říšského kancléře v osobě Adolfa Hitlera. Tento podivný mužíček, neznámý Rakušan, jenž za války bojoval v německé armádě jako desátník, měl nyní v rukou absolutní moc v zemi a nazýval se Führer německé říše a národa a nejvyšší velitel ozbrojených sil. Co s tou mocí udělá, to se ještě uvidí, ale pálení knih, vyhánění intelektuálů a především přezbrojování v rozporu s Versajskou smlouvou, to nebyla žádná uklidňující znamení. Charlotte trpěla také méně globálními obavami. Dolphin Books dosud nezískali podporu v nakladatelské branži. Pomalu přicházely odpovědi od ostatních nakladatelů, všechny negativní. Typické bylo, co napsal jeden z nich. Podle mého názoru vytrvalé zlevňování knih představuje v současnosti veliké nebezpečí pro trh. Naléhání knihkupců na nakladatele, aby na krizi odpovídali krizí, to jest snižováním cen, je jedním z hlavních důvodů, proč je pro náš trh tak těžké vymanit se z bídy. Byla tu však i další bezprostřednější hrozba. Finanční situace Dorcas Overstreet nikdy nebyla zvlášť skvělá a na konci roku 1933 účetní firma napsala Vivianovu strýci. Situace je zoufalá a vyžaduje, abyste podnikl na nejvýš drastické kroky, máte-li se s ní vyrovnat. Jinak je při současném objemu prodeje jen otázkou času, kdy bude třeba podnik zavřít. Vivian o dopise nevěděl. Na neštěstí většina moci ve firmě spočívala v rukou jeho strýce Jamese Dorcase a Jonathana Overstreeta, vnuka jednoho ze zakladatelů. Měli podle Vivianova názoru velice staromódní představy o vydávání knih, ku příkladu nechtěli vydávat Vivianovu oblíbenou literární formu, detektivní romány, neboť je vůbec neuznávali jako literaturu. Tištěnou podobu si zasloužili jen objemné svazky edwardiánských závažností a seriózní věda. Zbytek správní rady a většina akcionářů s nimi souhlasili. Dorcas Overstreet je velkolepá stará firma Johnsonovských tradic a oni na tom nebudou nic měnit jen proto, že svět se změnil. Je třeba udržet úroveň, je nutné bránit se vulgaritě moderní doby. Vyžadovalo doslova záplavy výřečnosti a vášně z Vivianovy strany, aby mu dovolili zkusit založit edici Dolphin Books v lůně Dorcas Overstreet a byl si zcela dobře vědom, že nakonec souhlasili jen protože si byli jisti, že z toho nic nevzejde, že padne u první překážky a štvalo ho, že tomu tak asi skutečně bude. Vivian se držel víry, že nakonec uspěje a nedal se odradit ani jejich postojem, ani zbytkem branže. Ale v září, když se všichni vrátili ze srpnových dovolených a prázdnin, ho strýček povolal na schůzi a předložil mu dopis od účetních spolu s novým upozorněním, které právě dorazilo a stálo v něm, že společnost je beznadějně insolventní a že podle názoru účetních je třeba povolat konkurzního správce. Charlotte byla u Molly v Arlington Street, když přišel domů a pověděl jim o tom. Řekl Charlotte, jsi s tím vším důvěrně obeznámena, takže je na místě, abys o tom taky věděla. Ale musím tě požádat, abys o tom zatím nikomu nic neříkala. Ovšem, že neřeknu, slíbila Charlotte. Protože jestli máme z potápějící se lodi něco zachránit, musíme prozatím postupovat v absolutním utajení. Charlotte však nevěděla, o jakých opatřeních se uvažuje, ba ani jaká opatření by vůbec byla možná. Věděla jen, že její milovaná práce a nadějná budoucnost jsou v ohrožení. Začala se opatrně porozhlížet po nové práci jen pro každý případ. Měla však pocit, že Dolphin Books jsou z části i její dítě a nemohla na ně jen tak zapomenout. Na zítří ráno šla nahoru za maminkou a ulevilo se jí, když ji našla sedět v posteli, přestože vypadala velmi unaveně. Na klíně měla podnos, usrkávala kávu, jedla toast s jahodovým džemem a vedle sebe měla hromadu pošty. Ach, to je dobře, miláčku, můžeš mi je otevírat. Jako bych vůbec neměla sílu v rukou, řekla, když Charlotte vstoupila. Doktor podle Avise prohlásil, ačkoliv Charlotte měla podezření, že to byl spíš Avisův vlastní nápad,
že smí přijímat návštěvníky pouze po jednom a chlapci se usnesli, že Charlotte by měla jít první. Mami, opravdu ti nic není? Zeptala se Charlotte a usedla vedle lůžka. Doktor měl prý vážné obavy. Jsem úplně v pořádku, prohlásila Violet pevně. Byla z generace, která nikdy nemluvila o nemocech, takže Charlotu tak docela nepřesvědčila. Zmocnil se jí však lepší pocit, když se Violet usmála a zeptala se, už si viděla bratříčka, že je krásný. Je hodně malý, řekla Charlotte to jediné, co jí napadlo a co byla pravda. A ne tak hezký jako Hayley. Bude hezký, opáčila Violet. Dopřej mu čas a miláčku, rozhodli jsme se, že mu budeme říkat prvním jménem. Frederick. Dobrá, mami. A Vy se bojí, aby se mu neříkalo Peregrine kvůli Helimu. Já vím, mami, přikývla Charlotte a neprozradila jí, že Richard už o děťátku mluví jako o Peregrínkovi. Říkal to jen žertem, ale takhle ledacos začíná a někdy to tak zůstane. Frederick je hezké jméno, určitě z něj vyroste skvělý kluk. Violet byla spokojená a převedla řeč na dceřin život. Jen mi ty dopisy otevírej mezi řečí, říkej mi, od koho jsou a jestli je tam něco zajímavého, kromě gratulací. Přečtu si je později. A povídej mi o sobě, co poslední dobou děláš. Charlotte nemohla vyprávět o nesnázích v Dorcas Overstreet, řekla tedy, že jí práce baví, promluvila o několika divadelních představeních a filmech, které zhlédla s Betty a Mirou, a pak povídala o jednom mladém básníkovi, kterého Molly kultivuje a zjevně se víceméně utábořil v salonu Blakeových, kde se povaluje na podlaze jako školáček a rozhazuje všude po místnosti listy papíru pokryté čmáranicemi, jako gigantické sněhové vločky. Je tam pokaždé, když přijdu, říkala, je strašně zábavný. Příšerně byronovský, víš, žhavé oči a vzdorovité rty a bere se velice vážně. Molly říká, že má skutečný talent, ale obávám se, že mě je z něj jenom do smíchu. Tuhle jsem se snažila nehyhňat, když deklamoval a nejspíš to na mě bylo poznat, protože pak říkal, že z mého výrazu poznal, že trpím uměleckými bolestmi stejně jako on. Na mou duši. Musela jsem utéct z pokoje, jinak bych vyprskla smíchy. Nejspíš si myslel, že utíkám, abych se mohla vyplakat. Tahle historka měla velmi dobré přijetí, když ji vyprávěla Miře a Betty, ale maminka se nesmála. Bedlivě se na Charlotu zadívala a vzdychla. Nejspíš by se pro tebe nehodil, s básníky je moc problémů a nikdy nemají žádné peníze. Ale pověz mi, figuruje v tvém životě někdo? Jsi takové hezké děvče, ale je ti už 22. Ach mami, nezačínej zase, opáčila Charlotte, ale mírně vzhledem k matčinu stavu. Jsem docela spokojená tak, jak jsem, nechci se vdávat. Ale jednoho krásného dne budeš chtít a jestli to budeš moc odkládat, pak už nikdo nezbude. Nedívej se na mě takhle, není přirozené, aby žena žila bez muže. Neodmlouvej, prosím, miláčku, v tomhle se já vyznám líp. Práce je moc pěkná věc, ale nenahradí ti jistotu manžela a domova. Charlotte už chtěla něco namítnout, když se rozpomněla na svízele Dorcas Overstreet a na možnost, že se záhy ocitne bez práce. Jestli hned nenajde jinou, kde vezme peníze na nájem a jídlo. Nejistá budoucnost, nejen jejího vlastního života, ale v širším smyslu. Budoucnost země a světa s krizí, nezaměstnaností a hrozbou války, jako by nad ní náhle visela jako mrak, který brání slunci hřát. Pomyslela na Avisovu lásku a péči o maminku a náhle měla pocit, že stojí za to mít něco takového, něco hřejivého a jasného, co udrží temnotu na úzdě. Možná se maminka tak docela nemýlí. A tak řekla, ono se to moc hezky mluví, ale co se dá dělat, manželé se jen tak snadno nenaskytnou. Ti vhodní ano, pokud se na to jde správně, prohlásila Violet. Příští sezonu přijedeme s Avisem zase do města a já jsem si dala předsevzetí, že budu zvát hosty a pomůžu ti seznámit se s nějakým slušným, vhodným mladým mužem. Jako je Jocelyn Barber, nadhodila Charlotte ironicky. Jocelyn Barber si bere mladou Spencer Cartfieldovou. U něj si propásla příležitost, opáčila Violet, ale zaměřím se na to, abych našla nějaké jiné.
Tak, miláčku, řekni, že dovolíš, abych ti pomohla. Seznámíš se s nimi a budeš na mě milá a uvidíme, co bude. Nic víc nežádám. Charlotte si byla bolestně vědomá, že nemá maminku rozčilovat a usoudila, že nemůže uškodit prostě zajít na pár tanečních zábav a večeří a předstírat, že hraje podle pravidel. Nikdo ji nemůže přimět vdát se za někoho, o koho nestojí. Proč neudělat mamince radost a neužít si společenskou sezónu? Samozřejmě, mami, seznámím se s každým, s kým budeš chtít, slíbila. A budeš na ně milá? Neodeženeš je dřív, než vůbec zjistíš, jací jsou? Vyptávala se Violet podezříravě. Budu učiněný andílek, slibuju, prohlásila Charlotte a řekla to dost upřímně, aby rozptýlila matčiny obavy. A pak se pustila do otevírání dopisů, aby se vyhnula další debatě.